To bude taky trošku jako extrém. Pojďme se podívat, ty vole. Jenom! Tam. Slou, kde ty seš, pak tkárec. Jenom! Jasný, zetu se. Počkej, co to je za alert? A dáme, ty jsi tam ten alert jako fakt dal? Jedině jste, že to zase někdo klipne a budu vypadat jako největší čurák, že mám teda ten alert, ten se těká, ty vole. Jenom! Děkuji, Tomáši. Který se může registrovat. Asi si tady ukradu video. Tome, děkuju. Ale začínáme takový pocit, že bych mohl dělat ty ranní streamy častějc, ne? Jako docela se to kam vyplácí, jak koukám. Ty si jenom musí fungovat. Chce dát song, ty vole. A o čem bychom jako udělali s Míšou song, ty vole? Streamuju rád, ty vole. Twitch je můj kamarád. Kámo, to je tak blbej nápad, že bych to možná klidněji udělal, ty vole. Ne. OK, tak zamyšlení, ty jo. A few moments later. No až napsat Míšu na business mail, řekně, že Míšu pozdravuju a že s radostí odmítám. Chce dát song, ty vole. Ale můžeme dát někdy Fortnite třeba spolu. Doufám, že na to nějakou tu holku zbalíš, ale podle mých zkušeností, co je ještě důležitější, je s ní těch 30 let vydržet. A přátelé, příště Ikbin ein Gamer bude velký překvapení, tak se na to těšte a zkuste si to taky, třeba zbalíte nějakou. Ježiš, to je charakter tohle, ty vole. Tak přátelé, jste připraveni? Ježíš, ona je fakt nádherná. Okay. Tak pojďme se podívat na Duck. Ach jo. Duklo. What? Jo, on to je sk. Aha. Duklo. Duklo. Dukloka. Kamo, to je v píči. Já jsem si myslel, že to je pomeranč, on to je grep, ty vole. Já nesnáším grepy. A to je, když slíknete ženskou a je z ní chlap prostě, jo. Fakt, jako, to jsem, fakt jsem s tím jako nepočítal prostě, jo. Jako teda, když už jsem jí slíknul, tak teda to dokončím, jo, ale prostě, ach jo. A few inches later. To je prostě jak ananas, jo. Ananas je úplná píč. To vůbec nechápu, jak taková věc může vzniknout, jo. Je to prostě mrtvá, která roste na nějakých retardovaných stromech, ty vole, která se nedá normálně otevřít. A když vám to spadne na hlavu, tak vás to zabije prostě, jo. I mi fakt jako zajímalo, jaký mindset měl ten první týpek, který řekl, kámo, to s ním. Get some help. Vypadá to jak dřevo. Nechápu to prostě, jo. To je jedno. Ale respa 6, klubčiček, prostě. Seš hovno, žaludé. Dokonce i slovenský streamer tě porazí, ty vole. Děláš špatný content, děláš nezábavný content. Už se začíná, ty jo. Tak hele, zmrdi. Míde vytočíte. Nejsem, jak bych to řekl. Kamo, já v p***. Přesně tak bych to jako řekl. If Herdin seed is V1. Počkat, tak teď jsem asi jako veliký zoomer, ale boomer. Co na tom špatně? Gramaticky je to správně, ale dle mým ne, takže who ask? Jak se ten mým čte špatně, prosím vás, správně? Sees je správně, jo. Okej, okay. Napiš tam prosím tě pájevě nějaký pěkný komentář. A! Moc nízko. Výborně, fuck it, jdu na minera, ty vole. Spí! Dětská karetní hra, ty vole. Extrémní smůla. Jako vždycky všechno vysraný, jak nejvíc může vejt. Dobrý den, pane babice, potřeboval bych nějaký zaručený recept na zvětšení svalového objemu. Pravidelně cvičím i užívám doplňky stravy, ale má partnerka má stále potají se směje mému malému bicepsu. Předem vám děkuji. Flygant ví, co to je biceps, jo? Okay. Tak, a takže teďka, co, když... jdeš dělat tu natálku, teda, jdeš něco dělat tu natálku. Ano. Dej zpátky ten slab, který, kde? Jo, tenhle ten slab. Jasně. Kam bychom ho tak schovali, aby ho nikdo nenašel? Dobrý nápad. Dáme ho k opatovi na stream. Počkat, ne, zapni ho. Zapni. Zmáčkni to tlačítko, ty plešatá kundo. Nefunguje to. Máš to držet. Tomorrow for sure. Ne. Nemůžu ani dokonce jít dolů.
It looks like the staff area. Mě zajímá recenze na Valhalu prostě. Já vím, že to je sračka, ale chci recenzi, kde je ta recenze prostě? Kde je recenze na Cyberpunk? Chci recenze na Cyberpunk. Sice už to mám 18,5 roku předobjednaný, ale chci recenzi na Cyberpunk prostě. A jedem. Ale dneska trošku jinak, přátelé. Napsal nám kamarád Agrealus, že má nějaký problémy prostě s holkou, že by jí buď chtěl zbalit, nebo se já nevím, zbavit. No musíme mu pomoct, ne? To je přece logický, jo? Taky je náročný úvrol, no. Jsme tady melouny a nevím se udělat s tím. Tak počkat, slyšeli jste to taky? That's the sound of the police! That's the sound of the beast! To děláte fakt prdel. Počkej, já jsem vážně egyptskou subavojitovi, to si děláte pič ze mě. Agrailus, to je jako vážně? To je takový vezený prachy z okna, ty vole. Kdykoliv Cloud umře na lince. Lol. Kdykoliv řeknu cokoliv Metlovi. Kamo, já v pič. Kdykoliv to řeknu Metlovi znova. Vykuř mi pero. Přesně, bráško. Toto je tak strašně použitelný, že to normálně nemá obdoby, jo. Nejlepší soundboard check do tohle. Artix Snake Griffo je na Minecraftu, tak ty vole, dítej mě pomlouvá, Artix Snake Griffo je, nechtějí tva všichni do prdele, ty vole. Já se tady akorát snažím, ty vole, zahrát si jednu hru prostě. A celá scéna se může posrat z toho. Ne! Kámo, jak to, že mám tak strašný lagy, ty vole. I Vojta má bílej Twitch, OK, friendship ended, od teďka Vojtěch neznám, normý streamer, kámo. Totálně, jako no. Budu tady přemýšlet bez live splitu a uvidím, jak nám to půjde, no. WTF, co to zase je za sít tohle. Dobrý, jo, tak ne, děkuju. Já vám zatím pustím tohle. If Check Cloud sees this chat one, madmonq.gg/checkcloud Vivon Zulu! What the f? Dobrá práce, chlape, tak jsem tady překvapený, ty vole. Může, prosím. Nemůžu. Nejpalčivější otázky, které nám za ta léta kolem recenzí píšete. Nebo které trápí přímo nás, například kdy konečně dostanu tu testu za Valhalu. Upočkáš, nicméně myslel jsem jiný od dotazy. Vážné problémy.